Muzeum Mladoboleslavska po přerušení provozu opět otevřelo brány veřejnosti a připravilo hned dvě nové výstavy. V galerii na Arkádě probíhá výstava, která na několika desítkách fotografií ukazuje proměnu, kterou prošla Mladá Boleslav v průběhu 60. let 20. století. A ve středu 24. února následovala ještě větší událost v podobě vernisáže výstavy Scouting pro život 100 let junáka v Mladé Boleslavi. Dějiny scoutingu Mladé Boleslavi vlastně sahají v 16. dubnu roku 1916, kdy se v Mladé Boleslavi na gymnáziu objevila výzva k založení prvního oddílu tady v Mladé Boleslavi a za vznikem stál profesor Jirák. Potom vznikaly další a další oddíly. Ve své podstatě velký rozvoj skautingu zaznamenal se teprve po první světové válce. Organizace Junáka přežila obě totality, jak nacistickou, tak komunistickou. Plnohodnotně obnovena byla znovu po roce 1989. K vidění na výstavě je mimo boleslavské dokumenty jedna z nejstarších vlajek z roku 1916. Potom skautské časopisy Junák je vlastně nejdéle vydávaným dětským periodikem na území České republiky. Slavil nedávno 100. výročí a na výstavě vlastně můžete shlédnout všechny obálky od roku založení až do současnosti. Potom je tam věnována velká část všem skautským odznakům od slibových přes příležitostné. A v neposlední řadě je tam k vidění sbírka pohlednic. To je všechno ze sbírek skautského sběratele Václava Vindy Noska, který byl vlastně i přítomen na vernisáži. Výstava potrvá až do 24. dubna a stojí určitě za návštěvu. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.